Takže čau lidi, dneska to tam nového videa z kanálu Car Parking Babeba a dneska se tady zahráme Car Parking 1, někam se dohledám a uvidíme, co se stane. Přejďte si přepnout, dobře. Jenom blbě spolu má celý 926 koní a 1800 km. Když je docela pohodlně, mám to jako daily cover, nebo nějakou musím normálně budu nějakou používám myslím nějakou daily cover. Takže jedeme, prosím, ať mi nedojde, prosím, tak, pořádně. Ne, jsem na 400, nebo chtěl jsem to třeba napálit, takže jedeme. Když jsem to bude klasické, klasické fláky vždycky taky měl zachránit, to zachránit, dobře, tak tady jednou březačku. Jo, a tím končí asi druhé video a půjdeme na part na part 2 a to jsou vždycky nožky a na part 2 půjdeme za 2 dny. Tak zdůř, bůřt, bambušín, tos.